Dobrý den, já vás zdravím na distanční výuce. Chtěl bych se s vámi dneska podívat na otázku obrazové snímače, která je taková poměrně chutná, takže pojďme na to. Vidíte tady před sebou dokument, který budete mít k dispozici na potítku u ústní maturitní zkoušky, takže tady tématy velikost snímače a rozlišení, crop factor, tím jsme se jí zabývali při objektivech, takže k tomu už se znovu vracet nebudeme. Dneska tedy se podíváme na ten pojem bitová hloubka. Takže bitová hloubka, co to je? Je to pojem, se kterým se setkáváte často i v elektronice. My se s ním ještě setkáme u zvukové techniky, u zvukových souborů a dalších věcí. Takže v kontextu fotografií bitovou hloubku rozumíme vlastně maximální možný počet odstínů ve fotografii. Takže pokud například bychom používali pouze jednobitovou hloubku, to znamená, že bychom měli jeden bit pro uložení jednoho pixelu, zatím se tady bavíme o černobílé fotografii, nebo správněji o fotografii ve stupních šedi, takže pokud bychom měli jeden bit pro uložení černé nebo bílé, nula by byla černá, jednička by byla bílá, tak to by potom ty odstíny byly dva. Pokud bychom použili víc bitů, například bychom použili dva bity, tak tady vidíme, že bychom potom dostali dohromady čtyři možné kombinace, jak znáte z předmětu mikroprocesorová technika, takže vidíte tady kombinace 0,0, 0,1, 1,0, 1,1, to jsou čtyři úrovně, takže bychom už měli čtyři stupně šedí v té fotografii a tak dále. Tady už vidíte teda, že ze třemi bity by to bylo dohromady 8 možných hodnot a když se dostaneme na tu hodnotu, která se používá poměrně často, 8 bitů, tak tam potom dostaneme počet 256 a někteří už určitě správně tuší, že teda ten počet těch odstínů se vypočte jako podle tohoto vzorečku, že bitová hloubka se rovná 2 na počet těch bitů, takže například 2 na 8. Takže tolik bitová hloubka u fotografie ve stupních šedí. Pokud bychom měli barevnou fotografii, tak tam potom se to pro nás ještě musí pronásobit těmi čísly pro další barvu, takže například kdybychom měli barevný model RGB, kde máme tři barevné kanály, každý má 8 bitů, to znamená 256 odstínů, tak tam potom, pokud bychom to všechno spolu pronásobili 256x256x256 možností, dostaneme to známé číslo 16,7 milionů barev, což je parametr, který často narazíte například, když budete vybírat displej k počítači. Tak tady vidíte, jak by vypadala ta fotografie, kdyby jsme použili jeden bit, takže tady vidíte jenom černé a bílé pixely, nic mezi tím. Tady vidíte, jak by to vypadalo se čtyřmi bity a tady je ta klasika, kdy používáme 8 bitů neboli 256 odstínů.